Vítejte v Kitzbühelu pro Pražáky. Jsme v šibeničním vrchu nedaleko Ladova rodiště, v nejstylovějším jižarském areálu blízko Prahy. A my si dnes uděláme americkou klasiku, burger Juicy Lucy, a s nimi pomůže můj dobrý kamarád Daniel Govony. Jsme na šibeničním vrchu, jen 20 minut cesty autem z centra Prahy. V místě s největším dřevěným srubem svého druhu v Evropě najdete vedle lyžařských sjezdovek tenisovou halu nebo bowlingovou dráhu. V areálu najdete i příjemnou restauraci, kde dobře vaří. Ahoj, já jsem Pitmaster a vítejte v mé grilovací akademii. Tak ahoj Danieli. Ahoj. Tak dneska si uděláme burger Juicy Lucy. No a určitě jsi zaznamenal, asi před 5 lety jsem dělal bacon jam. No, vytočil jsem video a od té doby je to dneska už skoro v každý burgerárně mají bacon jam. Tak já tady mám uzený buček, Danieli, ty mi nakrájej cibuli, tak 2 cibule, tak 4 stroužky česneku. Já si tady vezmu půlku uzeného bůčku, takový to je parádní. Sundáme z toho kůži. A bůček si nakrájíme nadrobno na kostičky. Tu cibuli nakrájí tak na středně hrubo, nemusí to být úplně najemno. Tak máme nakrájeno a půjdeme si to pěkně osmažit. Vy můžete buď na sporák a my dneska půjdeme s tím do grilu. Uděláme si to pěkně na pánvi, přendej cibuli a jdem to dát dělat. Tak si jdem udělat ten bacon jam. Grill máme rozpálený zhruba na 210. To je perfektní. Už jsme si tam dali nahřát pánev, aby jsme pak nečekali. Dáme si tam ten uzený bůček. Pěkně si ho vyškvaříme, to sádlo z toho trochu. Krásné. To je moc krásné. Miluju tuhle vůni. Zavřem a necháme chvilku vyškvařit. Ano. 3 minuty pryč. Ano. Můžeme podívat, jak to vypadá. Krásně to tu voní. O, krásné to je. A úplně parádní. Tak a teď já dělám teda to, že si to vyndám a samostatně si osmažím tu cibulku. OK. Protože mám lepší kontrolu na tom, jak se mi opeče, než když to dělám dohromady. Používám vlastně takhle tu děrovanou nabíračku, aby mi tam zůstal ten tuk. Tak tam můžeš dát tu cibuli. Perfekt. Pro mě to je 5 minut. Možná ani ne, máme to dost rozpálený, možná zase tak 3. Ano, uvidíme. Uvidíme. Perfekt. Tak se na to podíváme. Parádní. Krásné barva. Krásné. Tak tam vrátíme teď ten uzený buček, který jsme si už předtím krásně vyrestovali. Ano. I s tím tukem. A budeme přilivat další suroviny. Dáme si tam trochu bourbonu. Pomálo, není flambé. Nebudem flambovat. Přidáme jablečný ocet. Přidáme trochu javorového syrupu. Krásné. Cukr. Podle chuti třtinový cukr. Lehce osolíme, ale s tou solí opatrně, protože už máme slaný ten uzený bůček. Přidáme trošku čerstvě umletýho pepře a necháme provařit, dokud vlastně ten bůček nebude úplně rozvařený, nebude úplně do měka. Trvá to tak 30 minut až 1 hodinu. Můžeme zavřít. A já to vlastně v průběhu, ještě když to dělám, tak to podlejvám klasickým hovězím vývarem. Získá to extra chuť. Super. Tak bacon jam se nám dělá, my si připravíme ty naše burgery Juicy Lucy. Máme tady krk hovězí, nebo spíš podplečí to je maso, který je vlastně na to naprosto ideální. Hovězí krk nebo podplečí, neboli čakro, aby mělo aspoň 20-25% tuku, si myslím, že je takový optimální. A na ty naše burgery nepotřebujeme, aby to bylo třeba 30 a víc, těch 20-25 nám bude bohatě stačit. To je perfektní, 25. Máme tady kilo masa, budeme dělat 5 burgerů, na to, co budeme dneska dělat Juicy Lucy 200 gramů, je to akorát. Větší, krásný. Když burger, tak pořádnej. Tak to Danieli nakrájej, namel a já tady zatím nakrájím sejra, který do toho budeme vlastně dávat, protože Juicy Lucy vlastně znamená to, že je to plněný burger,
a je to vlastně optimální poměr sejra a masa, vymysleli to v jižní Minneapolis. Samozřejmě se hádají o tom, která restaurace to vymyslela, takže jsou tam takový dvě, který říkají, že je to jejich, ale těžko říct, jak to je. Já nakrájím sejra a my do toho teda budeme dávat, já jsem si oblíbil blaťácký zlato, z toho důvodu, že uvnitř toho masa se vlastně krásně rozteče, protože má nízkou teplotu tání a do těch burgerů je to naprosto skvělý. A samozřejmě má svou velmi specifickou chuť, která ten burger ozvláštní, a takovýto burger si vlastně nemůžete dát nikde jinde na světě než v Čechách, protože nikde jinde takovýto baťácký zlato nemají. Samozřejmě mají sejry, které jsou podobné, ale žádný není takovejhle. Daniele, můžeme to namlejt, máme tam hrubost 4, protože vlastně budeme dovnitř dávat ten sejra a nechceme, aby nám vytek, tak proto meleme najemnějc, jinak bychom standardně meleli na hrubost 6 až 8. Tak Danieli, vytvaruj nám koule, ať to máme pěkně rovnoměrný, tak si odvážíme. No, a nechci být. A uděláme si to tak 100 gramů vlastně, aby jsme to měli dvě placky po 100 gramech, pak je spojíme dohromady a bude to mít 200. A vážíme, nebo děláme vlastně všechny stejně velký pro to, aby jsme potom i na tom grilu měli všechny stejně hotový. Takže když to uděláte, že bude každý jinak velký, tak potom nevíte, kolik je který propečený a trvá vám to dlouho, než to všechno sladíte dohromady. Koule máme takhle parádně připravený. Nezbývá udělat si z toho placky. Ideálně, když na to budete mít takovýhle tvořítko, protože v tom je to prostě jednodušší, nemusíte to plácat do kulata, ale tím potravinářským tvořítkem si uděláte krásný pravidelný tvar. Ideální pečící papír, aby se vám to nalepilo k prkínku. Víte bit olive oil. Tvořítko potřebujeme trošku olivového oleje. Let's go. Dělejte nízký placky na nízkým tvořítku, já na vysokým tvořítku budu dělat vlastně už tu finální kompletaci. Perfektní. Já si tam dám vysoký tvořítko, dám si do tohoto blaťácký zlato, protože chceme, aby bylo pěkně vevnitř. Ideálně téměř až do kraje to maso. No a teď vemu druhou kouli. A vlastně takhle úplně jednoduše si to v tom tvořítku zamáčkneme. Sundáme a náš burger Juicy Lucy máme takhle krásně připravený. A jdeme se podívat, jak vypadá ten bacon jam. Jsem na to zvědav. No, úplně parádní. Tak to trošku podlejím hovězím vývarem. Zatím asi stačí. No a kdo chce, tak může přidat trošku pálivý omáčky, nějaký chili, aby to bylo lehce pikantní. Bye bye. Necháme dělat a jdem pokračovat dál do tepla. Ale. Tak bacon jam se nám parádně dělá, za chvilku bude hotovej. Tak my si připravíme omáčky, aby jsme potom měli jednoduchou a rychlou kompletaci, aby nám to v té zimě nevystydlo. Ano. Tak co si připravil za omáčku? Tu dáme na spod burgeru teda, tuhle stůl. Máme krásné omáčky. To je na moje omáčce, to je cibulka, okurky, majonéze, orcice, Worcester sauce a pasta tomato mutti. To je super krásné omáčky. To bude perfekt. A já tady mám crème fraîche, mám tady barbecue omáčku, která je krásná, sladká a je výrazně nakouřená, úplně parádně. Trošku sladký papriky, uvidíme, když tak přidáme trošku cukru, když by bylo potřeba. A samozřejmě nesmí chybět trochu citronu, aby jsme vytáhli chuť. A nakonec trošku něco pálivého, širaka omáčka. Ano. Tak já si tam dám asi tak 3 žíce toho crème fraîche. Přidám žičku sladký papriky, přidám 2 žíce té barbecue omáčky. Šťávu z půlky citronu. No a samozřejmě trošku té chili omáčky, zase každému podle chuti, zhruba tak půl žíce.
Všechno si to promícháme dohromady. Uvidíme, jak to bude chutnat. Případně ještě doladíme solí, pepřem nebo čímkoliv, co nám tam bude chybět. Tak Daniel, já mám hotovo. Vidím, ty tam máš půlku cibule, jednu okurku. Ano, to je dva nebo tři majonézy. Dvě třížíce majonézy. To je trošku půl. Lehce Worcesteru. Worcester. Žička. A pasta pomodoro, pasta tomato, mutti, jedna půl, to je. Jsem na to hodně zvědavý, protože dá tam takhle. A sůl. Pomodoro by mě nenapadlo. Sůl. No super chuť. Skvělý. Tak omáčky máme připravený a můžeme jít do grilu. Všechno máme hotovo. Jsem na to zvědav, jak to vypadá. No, úplně famózní. Oj la la. Wonderful. Já myslím, že to můžeme vyndat. Úplně paráda. Tak dáme stranou. Tak, musíme si představit grill, protože vlastně na té pánvi jsme dělali nepřímo, tak musíme vyndat rošty. Dáme si tam dva špalíky dřeva, ať nám to pěkně kouří, protože chceme, aby byly super zauzený. Dáme si tam deflektory, aby jsme to měli na nepřímo, protože jinak by nám to dělalo hrozně rychle a vlastně bychom to vůbec nezakouřili. Rošty si potřeba tou kůží, co jsme si ořízli z toho bůčku. Vidíte, je to úplně krásně. Můžeme to tam takhle parádně vyskládat. Můžeš stejkový koření, nebo steak and burger koření. Okořeníme to teď z jedné strany, až to budeme otáčet, tak si to okořeníme i z té druhé. Asi není dobrý to kořenit nějak dopředu, protože to mletý vám extra vždycky pustí vodu hned. Takže je lepší to takhle okořenit vlastně až na tom grilu. Dáme takhle z jedné strany opíct. Otočíme, okořeníme, dáme sejra a necháme dodělat. 5 minut. 5 minut pryč? Ano. Jdeme se podívat, jak to vypadá. Ideální samozřejmě teplota, když to otáčíte, je někde zhruba kolem 40 stupňů. A vlastně pak to bude akorát, než se rozteče i sejra. Tak lehce okořeníme zase. A nakladem si tam ten sejra. Zase dávám takhle vždycky do kříže dva kousky. Super. A chceme medium rare? Medium. Medium. 58, 60. 58. 60, to je perfektní. Chvíli počkáme, další zhruba 5 minut a budeme sundávat. Zhruba 5 minut uteklo, já myslím, že to bude, co myslíš? Utrubaň. Jdeme se na to podívat, změříme si teplotu. 58,5. Vidíte, teče z toho šťáva úplně krásně, tak jdeme sundávat. Přiklopím, ať nám to nevystydne a odnesem to někam do tepla. Tak Daniel, očistí rošt, opečem si domácí housky nebo libůlky. Přeci jenom trošku nám to tam na to nateklo. Jenom tak minutku, dvě necháme rozpíct. Aha. Super. Zavřem. Jdeme to vyndat. Tak ukaž, jak vypadají. Jo, super. Nemusí tam po každý být značky, stačí, když jsou pěkně nahřátý, napařený. A jdem si ty naše burgery juicy usy zkompletovat. Daniele, prosím tě, nakraj okurky, natrej trochu salátu,
Pro tebe to je. A já zatím připravím bůky a dám potřuji těma vomáčkama, co jsme si na to připravili. Nože, crème fraîche, doly moje. Přesně tak. Můžeme si tam začít skládat ty naše parádní burgery. Burgery máme napůl zkompletovaný, nezbývá, než dát tam bacon jam a okurky. Tak já budu dávat ten bacon jam. Ano. Ale to je úžasná práce, úžasně to voní. Ty dávají okurky. Někde jsem viděl, že dokonce i ten bacon jam vemou normálně mixerem, rozmixujou to úplně. Ale mě to tak nechutná, já mám radši, když tam zůstane trochu té struktury toho uzeného bučku, než když je z toho vlastně taková úplně hladká kaše. No a můžeme zaklápět. Tak tady ten parádní burger Juicy Lucy si nazdáme my s Danielem. A tady máme takhle pět parádních kousků, který budeme servírovat těm ostatním. Já myslím, že to dopadlo naprosto parádně. To je krásné. To je výborné. Tak jdem do něj říznout, jdem to ochutnat. Krásně šťavnatý, krásně médium, úplně super. A vidíte, jak se z toho valí ten sejra? To je prostě Juicy Lucy, jak má být. To baťácký zlato prostě tam hraje divy. Nazdar. Čau. To je... perfektní. Vyvážený množství sejra, akorát k tomu masu a skvělá ta chuť toho baťáckého zlata tam. A bacon jam to je okay, bacon jam. Výborně. Stejně jako buček, bacon jam v burgeru ničím nenahradíš. Moc dobře.